Je konec rally sezóny. Je přelom listopadu a prosince. A to znamená minimálně jednu důležitou věc. Že v Praze, na Strahově, je něco, co je pro mě osobně delikatesa. Pražský rally sprint. Pražský rally sprint má pár specialit. První z nich je, že tady najdete každý rok spoustu hezkých Subárek. Pražským rally sprintem je vždycky spojený Subaru. Tady je pan Zikmund ze Subaru Česká republika, který jsou partnerem Pražského rally sprintu. Jak to vzniklo vůbec, že jste se pustili do toho partnerství, protože to není úplně novinka? Dobrý den, děkuji za optání. My jsme tady ne od jak živa, ale myslím, že teďka slavíme 15. výročí naší prezentace na Strahově. Jsme už docela dlouho partneři, druhej nejvyšší partner, řeknu, po společnosti Tip Cars. A řekl bych, že stále dokážeme prezentovat to Subaru DNA, rallyový DNA, který v těch našich autech máme, i když ta produkce, která obzvlášť pro Evropu, je směrovaná trošku jinou strategií, zejména bezpečností v posledních letech, tak stále ještě nám to dělá radost si tady prezentovat, potkávat se s fanouškama, i když těch aut samozřejmě na závodní trati už je čím dál tím méně a za chvilku se spíš ocitnem mezi těma historikama, ale Ford tady ty Subaru ještě můžete potkat minimálně nadšený lidi a nebo tuhle tu čestnou stráž, kterou tady vytváříme. Snažíme se tady vytvořit nějaký trošku jako další zázemí, prostředí samozřejmě. Prezentujeme i věci, které nebo zejména nový produkty občas tady ukážem, i když ta klientela je trošičku jiná. Tady je to spíš o těch srdíčkách hodně. Budeme klukům držet palce. Díky moc a snad za rok znova. Není zač. Děkuju. Mějte se hezky. Pražský rally sprint začíná ráno. Brzo ráno. V 4:30 ráno. Minimálně pro nás. A vzhledem k tomu, že je poslední listopad, tak to znamená, že bude venku zima, ale že ráno začíná škrabáním. Proč takhle brzo ráno? Sice jízda kolem Strahova začíná v 10, ale my musíme být na místě v 7, aby nás tam ještě pustili a Subaru jsme mohli vystavit. Slavnostní start je v 7:30 a to znamená, že pokud jsi tam předtím, tak máš neuvěřitelnou možnost si projít servisní zónu ještě předtím, než se něco začne dít. A vzhledem k tomu, že je listopad, tak si ji můžeš projít i s východem slunce. Je to neuvěřitelný zážitek a ta atmosféra je nekonečná. V 7:30 vyrazí nejrychlejší auta směr Ořech. První dvě RZ-ty pražského rally sprintu se jedou klasicky. Zajímavý je zbytek RZ, protože ty už od klasického rally jsou docela vzdálený. RZ 3, 4 a 5 má 8,23 km a první začíná v 10 hodin. A oproti normálním RZ-tám se jede dokola. 3 kola kolem Strahovského stadionu. Což samo o sobě říká, že když se půjdeš kouknout na Strahovský stadion, tak uvidíš spoustu průjezdů. Jenže neuvidíš jenom to, uvidíš spoustu akce. Protože v jednu chvíli jsou na trati až 3 auta. A to znamená, že se čas od času dojedou. Znamená to, že uvidíš neuvěřitelně zajímavý souboje a taky to znamená, že uvidíš spoustu cool akce. Totiž pražský rally sprint není úplně velký závod. A to znamená, že jsou závodníci, kteří to jedou pro diváky. A musím říct, že jestli si někdy přemýšlel nad tím, že jsi fanda rally, tak je pražský rally sprint to, kde to můžeš rozseknout. Protože tohle je ukázka toho nejlepšího, co na rally tratích můžeš potkat. Jsou tady divácké zóny a lístek si můžeš koupit na místě. Což je pecka. Je tady všechno vybavení. To znamená hajzly a jídlo. A máš zhruba tak 300 metrů mezi diváckou zónou a servisní zónou. To znamená, máš všechno na jednom malém místě. Když se jezdí, tak vidíš neustále nějakou akci.
A ta trať sama o sobě nabízí spoustu zajímavých míst na to, kde se kouknout. Na pražském rally sprintu jsou vy kluci z Team Motorsportu. Naposledy, když jsme se spolu bavili, tak jsme byli v kraťasech, bylo vedro jak prdel a teď je kláda. Vy jste tady od čtvrtka. Jaký to je? Jako zima je dost. Musím říct, že ten minulý rok byl mnohem lepší, protože to jsme se v tuhle dobu podle mě koupali někde v Keni na pobřeží a bylo 35 stupňů a nadávali jsme, že je moc vedro. Jo, chybí mi to. Mně taky teda. Jako. S čím tady dneska jste? Hele, jsme tady s Martinovou Gdérovo jednou LR-ou, která je RN10, má to sekvenci. A pak jsme tady s Honzovo Šmídovo druhou LR-ou, což je čistokrevný historik. A to je vlastně nově postavený auto, který letos proběhlo akorát pár testama. A tady je toho jako první velký závod. Mezi tím vyměnili nebo zjistili prostě, jaký jiný svíčky používat, už jiný nastavení a vlastně, jestli se 25 do Keni vrátí škodovka, tak už to bude stříkačka. Takže jako povolili nám stříkování, takže už to bude stříkačka, no, aby se tohle nestávalo. To je dobrá otázka, bude 25? Ale to je furt jako velká neznámá, protože pořadatel, bych řekl, že je trošku nenažraný a velice markantně zdražil startovný. Takže jako je to furt velký otazník. S nějakýma lidma jednáme, s nějakýma zákazníkama auto furt připravujeme, takže auto bude jako nachystaný, připravený, inovovaný, řízení a tyhle věci, co se nám teď jako kazily, tak ty budou jiný, funkční už. Takže auto nachystaný bude. Jestli si do něj někdo usedne a jestli to auto v srpnu odešlem, to je ještě velká neznáma. No ale když ho neodešlete, tak jezdíte hodně evropských rally. Jak to tam vítá? Jezdíme hodně evropských, jeli jsme celý ARC seriál, kde Patrik vyhrál třídu 5-1 s LR-ou, celkově se umístil, nebo celkově jezdil vždycky kolem 10. 12. místa, jako řeknu v první 20 byl mezi soudobýma autama, takže jako spoustu lidí bylo dost překvapených, že ty naše LR-y prostě stíhají soudobým autům. No. Soudobí auta ale mají víc výkonu, je to tak? Soudobí auta jsou úplně celý jinde, že jo? Hlavně podvozkově, výkonově, výdrží, prostě to, co oni... My to zase musíme dohánět tím pravidelným servisem a nějakým naším vývojem, no, takže rozhodně je levnější závodit se soudobým autem, než se starou škodovkou to soudobí honit. No, tak budu držet palce, ať to dneska dojedou. Díky. Víc měli by dělat show. Měli by dělat show tady, takže proto takže se to takhle plánovalo. Takže poslední šestou pojedou. Určitě, určitě. Určitě jako, myslím si, že i teď na Strahově to, lítá bokem. To bude lítat bokem. Nakonec s výsledným časem 20 minut 56 vteřin a 2 desetiny vyhrál Lenca Pech s Petrem Uhlem. Z toho mám upřímně radost, protože tohle byla jejich rozlučka s jejich legendárním Focusem BRC. Na druhém místě pak Vojta Štajv s Kotlářem Radimem a na třetím místě Erik Zeiss s Filipem Salačem. Byl to krásný závod a musím říct, že je super, že se i v roce 2024, v době, kdy je spalovací motor dost často synonymem z prostého slova,
dá v Praze kolem pražského strahovského stadionu jezdit s rally autama. Je to neuvěřitelná podívaná. A vidět, jak Petr Nešetřil s Jiřím Černochem letí bokem s 911 a zatím mít výhled na Prahu je něco, co možná už tolikrát neuvidíme. Takže, jestli si někdy přemýšlel nad tím, že tě baví rally, asi z Prahy, tak si příští rok uvidíme.